vesnice. Věci jsou ve vesnici, jo, a vyšel tam hotelu. Kam půjdeme my? Já nevím, kam do domu musíme. Tam ale až sezónou. Kam? Davide, kdo jsi? Já tady. Dobre. Tak jo, mě docházejí náboje, pomalu o listě. Počkej, když jsem, no, 60 jsem si trochu. 56, jestli potřebuješ. Já dík. Borec běží 190. 200 metrů. Za kamenem. Počkej. Běží na silnici. Jo. Má jeden hit. Dva hity, tři hity. Hezky. Dead. Kdo ho knocknul, kámo, z vás dvou? Je, on byl insta. Tak kdo ho zabil z vás dvou? Já. Jak? Lukáš samozřejmě, to je. Já, kámo, můžu tady vytřívat náboje, trefit se, ale ty ho budu Lukáš. Mini, ty jsi trefil všechny čtyři hity, kámo? Já jsem trefil dva. Já trefil taky asi dva. Tři. Pojďme do toho kasína, nabustěte se jenom do kasína, to je tady ta budova. Já se bustím. Okej, okay, já jsem full. Okay. Jak se tam dostanem? Pěšky. Pěšky. A ty jsi zase 8 km napřed, kámo. To nevadí, kámo, to je. Já možná si právě zničím všechny nohy, kámo. Ne, dobrý, fuj. Na kopci borcinok, na kopci nok. Hit. Nevidím, kámo. Druhý. 105. Mrtví oba. Ty seš bůh. Pět no, proti nám. Nevadí, ale Lukáš, viděl se prostě. Tam ta budka teď vyběhne za chvíli. Okej, musím do zóny, ale zavedám. A ty jo, taky, kámo. Jdeme, ale já jsem vám jenom říkal, tam ty tak poběží za náma, dozad vám poběží. Kam jdeme teda? Jdeme do té budovy, do toho kasína? Já nevím, kámo. Jako by byl celkem v sandwichi, no za chvíli. By Borec neběží, ale. Neběží, on asi umřel. Oni budou muset k nám teďka. Ne, my budeme muset do toho motelu. Jo, pojďte na tu benzíku, pojďte na benzíku. Je to před náma. Já se to mám nedašel. Nevím, od prava. Díkem píme, oši. Pojďte sem všichni takhle dozadu. Teď takhle, do té místnosti přede mě, my jsme. Do té místnosti přede mě. Oši. Sem. No, nice. Čtyři lidi jsou proti nám. Nás vynejduje, kámo, David. Víš, že mi věříš. Když se někdo půjde, nebojte se střílet, jo? Já nebojím střílet, já se bojím se trefit. Eh? A ty nemáš ani helm. Ajo, ježiš. Já nemám helm, Lukáš. Kámo. Proč se takhle píku? Ne, teď seš vidět, tady jdeme. Myslíš, že je to squad proti nám? Co? Myslíš, že jsou jeden je zabil odsaď. A... Na mě jde tam, možná z tohle domu. A jeden byli na kopci. Jo, dobře, takže... Kámo, to je M24. Z města, jdu k nám. Davide, nechceš jít první? 330. Ne, nechoďte, prostě až poběží, střílejte oba. Ale my nikoho nevidíme, kámo. Ale nechci se měnili. Do tady ty místnosti k nám, tak já ho vyburstím prostě. On nepůjde k nám, ne? Podle mě jo. On je na té silnici a 330. Slyším smoke a slyšel jsem na střelbu. To takhle, jo, tak to slyším taky. To fakt jo. Já jsem genius. Davide, máš no. Připravenou automatiku? Jo. Tak pojď dozadu trošku ticho. Víc asi. Ticho. Počkáme, ne? Chvíle. Střílí po těch na kopci. Pro nějaký elite fighter. Zlomeno N24. Půjdeme zase sezónou. Jo, ale musíme do kopce. Davide, nemáš na té svý brokovnici, kterou nevyužiješ nějakou dobrou věc? No to nevím, tady toho, to je celý, kámo, nic jiného. Dobře, tak to nepotřebuji. Nejdu jo. Pravo. Tak, jak to, že nic z toho nepotřebuji?
Vyhodím celý, kámo. Krásu, kolik jsi toho měl. Jde mi na blízko. Jich tady hodně. Ne, ne. Musel mě vidět, kámo. Tři proti nám. Ale to jsou dva skvěry proti nám. Enku za budovou. Já to nepoznám podle těch stepů, kámo. Za budovou. Enko za budovou. Slyší, když se vezmu energy drink? Ne. Já jsem teď sežral dva. Venku. Masu dva. Dobře, bacha. Já tě nechci trefit. Tak co? Jde. Hilu, nezabijte mě! Já se zabiju sám. Já nemám nic, kámo. Musím běžet rychleji, však ta zóna. Zprava! Zprava na 155. Dobrý, to je... Já žiju, jo, furt. Jo, Lukáš, je to ty versus on. Počkej, teď jsou dva... Jo, vlastně jo, je to jedna na jedna. Pokud mě nesamolí ten král, já jsem mrtvej. Nejseš, hází jíl ke mně spíš. Kámo, můžeš mi říct, kde je? Já ho zkusím spotnout, kámo. Za tamhle tím kopečkem. Je za tím keřem, vidíš ho. Čekej. Jo, vidím ho. Jo, je proti mě SEčko, za keříkem. Hele jo, bejtím ho na mě, bejtím ho. Furt, a nechce mě zabít. Střílí teďka. Byl furt za tím keříchem. Nice! Jo! Ty jsi bůh, kámo. Dvě hry za sebou, dvě výhry. Kámo. Jsem kámo, já se tam vyběh a se na ně vůbec žádný životy. Viděli jste tu lineu, co jsem měl? Neviděl, já jsem viděl. Já jsem jenom nechtěl dýchat, ty vole. Koukni se na replay, Adame, nebo kdo to neviděl. To já jsem neměl nic. Já jsem ho nabejtil na sebe naštěstí. Do tebe, pořádně. Ne, já jsem ho noknul, ale mě střelal jeden ze zhora. Proto se neměl žádný životy. A ten ze zhora se pak zaměřil na mě a na Davida. Aha. Výborně, Lukáši, hezky. Dobře. King of the ring. Já se dokoupit krejtku za 2400. Já mám 7000. Kolik co? Ještě jednou, Lukáši. Já mám 7000 BP, nebo 6026, sorry. Kámo, my jsme vyhráli dvě hry, já mám 590. Já jsem včera vyhrál tu za 7000. Já jdu pro teda za 1700, sorry. No nic, já půjdu asi, kámo. Jo? Fakt? No, jo. Teďka je to fajn, prostě. Teďka jsme vyhráli dvě hry. Tak. Já to nechci zkazit, prostě. 100% win rate. Dneska byl 100% da-